vlogísek. Tada! Stihla jsem to ještě dřív, než kluci přijeli a zvládla jsem to s chromou rukou. Takže krásná práce. A teď už to stačí akorát přemístit sem. Tady bude takhle stát. Fuj! Spocená. Tada! Batník! Ono se to nezdá. Mě nevidíte, teď už mě vidíte. Ono se to nezdá, ale on je fakt těžký. A s tou rukou už dneska nic neudělám. Ale je tady. Jubi! Jsem mega happy, vypadá mrtě dobře. A docela by mě zajímalo, jestli se toho kluci všimnou. Nebo jestli budou tak zabraný do tahání madrace, že se toho nevšimnou. Who knows? Kluci jeli ještě do Makra. A já dělám k obědu dýňovou polívku. Nebo respektive polívka už je tady hotová. A teď dělám ještě křupínky do toho z toustáku, co tady máme, protože už je potřeba dělat. Takže doufám, že se nejdřív přijdou, aby to mělo ještě teplý, nejen se já, pak se asi nadějí oni. A půjdeme na postel, což bude zajímavý, protože to je těžký jako kráva a nemáme tam úplně mnoho manipulačního prostoru, takže doufám, že se tam nějak vejdem, že to nějak zvládneme. Takže vše. No, vypadá to moc dobře. Že? Proč to dělám? Proč to dělám? Proč to dělám? Ty fotíme ho za 5, 4, 3, 2, 1. A to za 5, 4, 3, 2, 1. Dámy a pánové, přichází pan takže dámy a pánové, chtěl bych vám říct, že můj táta je milovník světa, takže dámy a pánové, tatínek je můj život. A to je pro všechno. Máme na špagátu, ale jdeme koupit hmoždinky a jdeme se podívat, co budou mít. A tady už je máme navetaný. Akorát musím teda samozřejmě zadělat. Zaostříš se, prosím. Ale, děkuji. Musím zadělat samozřejmě tady okolo, ale jinak jako tady bude polička. Tato. Hementně jsme vrtali, až jsme se provrtali. Rozhodli jsme se, že vydáme obojstranné poličky. Jeden šroub dlouhý na obě strany. Přesně. A poličky budou tam i tady. Přesně. A jenom v dresu cihu. Jo, to je možný. Já jsem to jaký vyklepávala, no. Takže tady půjdu vysát a půjdu. Teď jdu teda udělat koupelnu první, protože to už je skoro hotový, tak ať to je done. Já jdu teďka, že už to zatuhlo, tak já jdu teďka vyplnit tady ty díry, abych mohla přidělat poličku. Počkej, já ti ho ukážu, já? Jeden trojháček, jo?
Maminko, miláček, jdeš pa... No, krásně, víš, že ty jsi koukala. To je pán, maminko. Co máte dát? Jdeš palečky. Jo? Pa, nahoře. Ano, kapitáne. Pa. Teď se rozží vrtačku a ty šrouby tam zavrtám pořádně. Give me a second. Jsem totálně unešená. Vypadá to mrtě dobře. My jsme tady vlastně takhle v tomhle místě měli 2 takové věšáčky, ale na tom pak viselo hrozně moc věcí, byl taky přeplácaný a tady v tomhle místě visel tenhle strašný košík, nebo co to je, se úplně zbytečnýma věcma. A tady byly věci a všude byly věci. A teď to máme tady. A vypadá to mnohem líp a vypadá to prostě božsky. A úplně to miluju, takže to je jedna část projektu done. A teď se jdu přesunout tamhle na ty poličky. Ty bych chtěla dneska taky udělat a stihnout, tak uvidíme, jak to půjde. Tak, Páťa je na florbalovém zápase, takže přijde večer až. Takže já budu muset jít za chvilku vykoupat malýho, ale ještě mám tak 3/4 hodinku, takže se to pokusím udělat, ať to mám co nejdřív z krku.